Elite Fight Club Choro, který se nachází v Elite Center, který má 1400 metrů čtvereční, nachází se tam sauna, fight zóna i fitko a trénují tam borci, jako je Kužela nebo Číňan Poborský. Jeho trenér Michal Madej, podpora je jeho rodina a kluci z gymu. Přihlásil se, aby zamíchal kartami v české scéně MMA. Steven Krek! let, 190 cm, 79 kg. Gladiátor z gym České Budějovice. Jeho trenér Michal Novák, jeho koníčky příroda a zvířata. Jeho vzor Nate Diaz, jeho povolání je tetér. Josef Palafo! Vidíme ten pohyb, jak chodí vlastně z jedné strany na druhou, stejně jako Carlos Vémola v kleci kdysi, když jsem s ním zápasil, i když on to dělá vlastně v každém zápasu. A tady vidíme Pepu, jak je opravdu nažhavený do tohohle prvního kola, tak uvidíme. Byl to velký stardown mezi oběma. Steven Krt je taky postojář, takže tohle by mohlo být opravdu velmi zajímavá bitva v postoji. Krt začal jabem. No a Pepa tam chytil ten zvedák, si myslím. A zase. Tak ho dostává na zem. Palafou se přetáčí tu pozici, dostává se do sajdu. Tak v postoji to moc dlouho nevydrželo. No, ale Pepa tam nakoupil nějaký, myslím, dva, tři údery. Steven Krt je velmi nebezpečný postojář. A Pepa to ví, tak hru přenes na zem a tady uvidíme, jak se s ním poradí. Ale mám takový pocit, že vlastně všechny své zápasy ukončil tady na zemi. Takže by to neměl být pro něj žádný problém. Je to pravda. Vidíme, že se nachází v gardu. Steven Krt si drží pevně ten svůj gard. Ale taky se nacházejí v rohu, což není úplně příjemný pro Stevena. Pokračujeme v postoji a Talafos šel pod úder a rovnou dostává Krta na zem. Ten se proletěl. No, viděli jsme na Talofuse, že moc nepochopil rozhodnutí rozhodčího, že vlastně to zvednul, protože se v podstatě nebyl úplně neaktivní. Nicméně rozhodčí se rozhodli v tomhle finálovém zápase asi věnovat víc pozornosti aktivitě zápasníků. A já jsem určitě pro, protože každýho z fanouška zajímá akce a ne, neaktivita. Když máme takovouhle pauzu, tak zdravíme do Prudimy Emču a Pepu, kteří nám píšou na Instagram. Tak znovu rozhodčí staví a Talafos okamžitě přesně jako předtím nastupuje na Krta. Co teď bere do double underhooku a je to on, kdo přináší hru na zem. Kdo si tam snaží udělat ruku Stevena Krta. Trenéři na to upozorňují, aby se na to Steven Krt dával pozor. Tam má krásně chycený ten triangle a mám pocit, že takhle zrovna uspal tady. Kuba Švarce, ortodoxního zemaře. A tohle muž má dobře nasazený. Tady si myslím, že tady Steven usne. Nebo ne. Ne, tak nakonec ne. Nakonec to ještě zvládlo, posledních pár vteřin první kole. Krásně se točí, krásně se z toho vytáčí ven. Wow. Závěr prvního kola, Steven Krt to dokázal přežít. Wow. No,
pojďme se podívat na ty smovalovačky, protože ty první údery tam byly opravdu neuvěřitelné. První teda zvedák, hák. Steven Kerr tam natrefoval opravdu první tři tvrdý údery. Tady přinesl Steven hru na zem, ale vzhledem k tomu, že se neboduje v prvních třech kolech, tak je to spíš jen takový přenesení hry a tady už tady to samý mu asi vrátil Pepa Talafous. A tady máme tu závěrečnou techniku, ten triangle, který nedotáhl v závěrečných vteřinách. Tak bychom taky chtěli poděkovat všem divákům, kteří přišli podpořit vlastně sem do obchodního centra Šestka přes všechny ty omezení a zákazy a strašení lidí. Děkujem všem. Do druhého kola Kret nastoupil údery, ale Fous ho chtěl dostat na zem, ale sám nakonec skončil na zádech. No a tohle to není úplně příjemná pozice samozřejmě pro Talafouse, protože se nachází dole a Steven Kret je ve vítězce. Talafous se snažil vytočit, zatím ho tam Kret nepouští. Pepa tam hledá tu cestu, jestli napravo nebo nalevo, chytit si pravou ruku, levou nohu. Natahuje si tam s tím na karta nahoře a čeká, až udělá chybu a bude se mu přetočit. První pokus po přitočení nevyšel. Znovu tam je menší aktivita, což tedy rozhodčí upozorňuje, že to jinak postaví. A vypadá to, že půjdeme nahoru. Tak Pepovi to výjimečně pomohlo, mám takový pocit, že předtím z toho nebyl nadšený, teďka je asi dost rád. A jsme zase zpátky tam, kde jsme byli před pár vteřinami. Je to tak, možná jako na konci prvního kola, protože tam tady se rýsuje ten triangle, ale bohužel pro Pepu Steven to věděl a strčil se tam vlastně tu ruku a nacházíme se v Halgardu. Takže Pepa by měl začít pracovat nebo svazovat a čekat na to, až to rozhodčí zase postaví. Což si myslím, že není úplně Pepova práce. No, teď kdyby ho Pepa otočil doprava, tam nemá Steven žádný těžiště. Steven mu tam krásně tlačí tou rukou, šahá mu tam do obličeje. Steven je houževnatý na té zemi, je vidět, že opravdu je to nepříjemný soupeř. A posledních 10 vteřin se asi už nic zásadního nestane, nicméně Pepa toho má plný zuby. Je vidět, že je pohmožděný na obličeji a takhle se asi svůj finálový zápas nepředstavoval. Konec druhé části tohoto utkání. Ale jestli si pamatujete Pepu Talafouse v těch předešlých zápasech, tak on neměl žádný zápas, krom toho prvního s Davidem Bočkem, jednoduché. Každý ten jeho zápas byl od začátku do konce nabitý tvrdýma úderama a přesně jako tady je to nahoru, dolů, dokonce s Honzou Mudranincem, ten předposlední zápas, tak tam byl v prvním kole dvakrát vypnutý jeho super rychlým highkickem. Tady je škoda, že možná ten highkick nedocvaknul přesnějc. Ale uvidíme, co přijde ve třetím kole. Jestli Pepa bude mít na to fyzičku a Steven Kerr bude připravený, jsem na to zvědav.
každopádně vidět, že ta damage na obličeji Pepy je znatelnější než ta Stevenový. Steven je teda namotivovaný taky. Zeď Talafos by nejraději začal už teď. A jdeme do třetího kola. A znovu jdeme do toho Zurta a znovu půjdeme na zem. A jsme zase ve stejné pozici. Tak rozhodčí asi správně zvedá, protože tohle to už bylo velká neaktivita. Ale Steven Kurt zkušeně ždíme Pepu, ždíme jeho poslední síly. A nevím, pro koho bude větší výhra, když to vytáhneme do extra roundu. Oh! Krásná zadní od Stevena Kurta a teď se dostáváme přímo tady k nám. Talafous je nad krtem momentálně, vidíme zdali, tam vytvoří nějakou aktivitu. Přelezl si, alespoň chtěl si přelézt do plného mantu, což se mu jako asi nepodařilo. Něco do konce třetího kola. Zatím je to tady hodně svázané na zemi, dochází tam k úderům. A to je přesně to, co Steven Kurt potřebuje a dosáhl toho, čeho chtěl dosáhnout, tak aby to rozhodčí postavil, kdy on nebyl na zádech. Nemyslím si, že to bude trvat dlouho a půjdeme zpátky tam, kde jsme byli skoro celou dobu tohoto utkání. Leze na záda Talafousovi. No, ale zůstal tam takový krkolomný pozici, že tady, no tohle možná bych úplně nezastavoval, ale zase na druhou stranu nevidím to úplně přesně, možná rozhodčí vyhodnotil, že v rámci zdraví je to asi lepší varianta. Talafous jde dopředu jako bík, jako jsme už ostatně zvyklí je z jeho zápasu. Neuvěřitelná bitva na obě dvě strany, krásný strech od Talafouse. Ale zůstal tam Gilotino, který do toho dává všechno, tak aby to ukončil ještě před koncem třetího kola. Talafous říká, že je v pohodě. Má tam, je to poslední 10 vteřin, ale má to teda dobře chycený za mě. Talafous vytahuje hlavu. Funguje v pohodě, ale tohle není dobrý, tohle není dobrý. A je tady konec třetího kola. Wow, tak tohle je teda boj. Wow, opravdu. Teď se zhrává ty zpomalovačky. Tady ta zadní od Pepy. Tady ta pravá ruka, jak trefila přesně tu Stevenovu hlavu na zemi. Parádní zápas. Teď půjde o všechno. Opravdu oba dva v těch 9 minutách, co jsme zatím viděli, tak do toho dali maximum, ale teď přece jenom bude od nich zapotřebí, aby za sebe vymáčkli ještě ten poslední zbytek sil, který mají. No a Talafox ukazuje jeho očima, že je naprosto odhodlaný tenhle zápas ukončit a vyhrát.
Ale Steven Kerr tak, jak teď vidíme. Vidíte, tenhle souboj se opravdu poved. Těšme se na to, je tady extra round. Opravdu zatím nejlepší západ dnešního večera. Tady je úplně všechno, včetně krve, která lítá z obou dvou kluků. Teď je ve hře opravdu hrazení. Práce na pletivu a moje držení. A nejenom tvoje, protože opravdu se tady musí zapojit i další. Krásná obrana, Pepa se snaží chytat ten, přes ten single, jak se dostat na zem. A Steven tam drží zase tu gilotinu a tentokrát spadnul teda do blbý pozice pro Pepu. Josef Tarafou se snaží z toho dostat. Ale opravdu tohle není úplně dobrá pozice. Tak tohle je nepříjemné pro Tarafouse, který se to tady snaží přežít. Dělá, co může, chce vytáhnout tu hlavu. Ale Steven mu tam do... A je co venku, ale Steven mu tam krásně dostal o ty nohy, aby se nemohl přetočit. Pro neuvěřitelně vyspělej zápas technicky. A Steven Kerr je v plném autu, zasypává údery Tarafouse a rozhodčí ukončuje zápas. Steven Kerr vítězí v tomto namotivovaném, možná i přemotivovaném zápase sebou stran. Tak, opravdu oba dva do toho dali maximum a už jenom ten sternel před začátkem utkání naznačoval, že tady uvidíme válku a oba dva odcházejí z tohoto zápasu jako válečníci, ale nakonec v extra roundu tedy vítězí Steven Kerr, který je, když nedokázal Tarafouse uškrtit, tak ho tedy zasypal údery. Já jsem to vzal den předem. Steven Kerr přece jenom překazil Tarafousovi tu radost z toho, jak se mu tady dařilo na Street Fighteru. Ale přesně jak říkal Pino, oba dva tady ukázali, jak jsou vyspělí. A tady už to opravdu bylo pro Tarafouse začátek konce, snažil se tam ještě bránit rukama, ale rozečí mu to stačilo na to, aby utkání ukončil. Opravdu velká válka a zatím nejlepší zápas večera. Dámy a pánové, máme tu výsledek tohoto zápasu. Vzal tenhle zápas pěkně narychlo, ale udělal neskutečný zápas. Vítěz v extra roundu, Steven!